Dámy a pánové, já vás zde a dnes se společně podíváme na případ Alexandry Kemp, který nám odhalí, co dokáže bezmezná otcovská láska při honbě za spravedlností. Zprvu vás ale jako vždy poprosím o odběr mého kanálu a instagramového účtu, kde mě najdete jako krymisku. Děkuji vám za veškerou vaši podporu a nyní se přesuneme do Kansasu, konkrétně do města s názvem Leewood, který se nachází na hranici z Missouri. Může se na první pohled zdát, že Alexandra, které nikdo neřekl jinak než Ali, vedla skvělý život, tak skvělý, jak jen devatenáctiletá dívka může vést. Vyrůstala v úplné milující rodině na poklidném předměstí nedaleko Kansas City společně se svými dvěma bratry otcem Rogerem a matkou Katy. Poté, co s vyznamenáním vystudovala střední školu, nastoupila ke studiu na Vysoké škole Kansas State University, kde si vybrala obor sociální a mediální komunikace. Na škole vynikala nejen svými znalostmi, ale i fyzickou zdatností, protože se odmala věnovala celé řadě sportů. Ale tak po nástupu na novou školu neváhala a s pro ní typickým zápalem pro věc se zapojila do celé řady mimoškolních aktivit. Hrála například fotbal, volejbal či basketbal. Díky svému příjemnému vystupování a skvělým studijním výsledkům vstoupila do místního sesterstva Pi Beta Phi. Mezi vrstevníky byla oblíbená a díky své pohledné tváři i obletovaná ze strany mužů, což jí lichotilo, ale s díkem pozornost odmítala. Ale byla v jednom kole a nezastavila se ani ve chvíli, kdy přijela na víkend domů, protože mimo zmíněné studium a sport vypomáhala ještě v místním kostele. Ale jeně nejbližší se o ní vyjadřovaly jako opracovité a ambiciózní dívce, ale hlavně milující mladé dámě. Ale měla také obrovské plány do budoucna a po chtěla odcestovat do zemí třetího světa. Zde chtěla pracovat s dětmi, ale šanci ukázat své schopnosti bohužel nikdy nedostala. Zbytek času, který Ali v osobním životě zbýval, věnovala svému tehdejšímu partnerovi Phil Hausovi, se kterým byla s krátkými přestávkami již dlouhých pět let a seznámili si během studia na střední škole. Díky tomu, že oba byli ambiciozní jedinci, často se rozcházeli a opětovně scházeli. Nyní je ale dělila další překážka, kterou byla hodinu a půl dlouhá cesta, protože každý z nich studoval na jiné vysoké škole. Nakonec ale zvládli první ročník na vysoké s výbornými studijními výsledky a těšili se, jak budou ve společnosti toho druhého trávit letní prázdniny. Jelikož zahálka pro ně byla nemyslitelná, první po čem se pídili byla letní brigáda, aby si pak během nadcházejících semestrů na vysoké mohli přilepšit po vzoru aleje bratra Tylera, se přihlásili jako obsluha místního bazénu, určeného pro širokou veřejnost. Ale práce většinu času bavila, přestože nejenže dohlížela na samotné návštěvníky, ale musela také kontrolovat kvalitu vody a udržovat čistotu uvnitř i v okolí bazénu. Co byla výhoda byl fakt, že se bazén nacházel pouhé čtyři bloky od domů kempových, za což byla Ali vděčná, protože ostatní její kamarádi museli za prací dojíždět mnohem dál. Jako jedinou nevýhodu shledávala fakt, že v některé dny se na pracovišti nudilo, protože bazén nebyl některak rozlehlý ani rušný a povětšinou zde bylo zapotřebí pouze jeden zaměstnanec. Bazén byl určen hlavně pro návštěvníky z blízkého sousedství a takových bazénů se v okolí nacházelo hned několik. Navíc místní rozhodně neměli hluboko do kapsy a drtivá většina si mohla dovolit bazén přímo u domu. Roger Kemp, tedy otec Alice, se k její práci vyjádřil, cituji. Byla to skvělá práce, bazén v sousedství a člověk by si myslel, že je toto nejbezpečnější místo na světě. Nyní se přesuneme do 18. června roku 2002, kdy na ali čekala směna, která se jí zdála být nekonečnou již ve chvíli, kdy vkročila do téměř prázdného areálu. Počasí nebylo zrovna přívětivé a do bazénu se během dne odhodlalo jen pár odvážlivců. Ale střídala po pětihodinové směně Fila, a to přímo v pravé poledne. Phil byl u bazénu od sedmi ráno do dvanácti, od dvanácti do pěti areál měla obslovat Ali a od pěti hodin na směnu nastupoval její bratr Tyler. Phil se kolem jedné hodiny odpoledne chystal odejít, protože věděl, že mají s Ali domluvenou schůzku v podvečer, ale dívka ho požádala, aby ještě se trval, protože se necítila příjemně ve společnosti místních pomocných pracovníků, kteří měli na starosti přilehlou zeleň. Když odbyla druhá hodina, přítelovi oznámila, že již může jít a že směnu zvládne, protože má v úmyslu pozvat jednu ze svých kamarádek. Ali Lorel Vine kontaktovala s nabídkou společně stráveného odpoledne okolo půl třetí a ta po chvilce přemlouvání souhlasila. Následně se v mezičase ale rozhodla kontaktovat Fila. Ten ale hovor nepřijal, což si později vyčítal, protože musí žít s vědomím, že možná potřebovala pomoc a on ji zklamal. Když Alina kamarádka zaparkovala na parkovišti v těsné blízkosti bazénu, nevšimla se ničeho neobvyklého. Následně stiskla klaxon a na Ali byla, aby za ní vyšla a přisedla si do auta. Lorel byla ten den pohodlná a nechtělo se jí v takovém počasí vystupovat. Kamarádka ale na zvuk nereagovala a ve chvíli, kdy Lorel začala uvažovat, že se za ní vydá osobně, opouštěl areál muž, který během svižné chůze na Lorel s úsměvem na rtech krátce mávnul a pokračoval dál směrem ke svému autu. Dívka v tu chvíli přestala troubit a okamžitě jí jako první na mysl přišla myšlenka, že se pravděpodobně jedná o Alina nadřízeného, který ji tak naznačoval, aby svého počínání zanechala. Obávala se, aby kamarádce nespůsobila nějaké potíže a tak raději odjela domů s tím, že si později situaci vysvětlí. O dvě hodiny později, tedy v pět hodin odpoledne, dorazil Tyler, Sestru sice neviděl, ale na stole v zázemí ležily její osobní věci, včetně kabelky a mobilního telefonu, takže předpokládal, že se ale ve dveřích do místnosti objeví každou chvíli. Minuty ubíhaly, ale nikdo nepřišel. Tyler se tak vydal na obchůzku areálu, volal sestřino jméno, ale dívka jako kdyby se do země propadla. Když jeho pátrání nebylo úspěšné, rozhodl se zavolat matce, zda náhodou nemá nějaké informace o tom, kam si mohla Ali tak náhle odběhnout. Ta ale byla stejně bezradná jako on. Ve chvíli, kdy z práce přišel i otec sourozenců Roger Kemp, neváhal ani minutu a okamžitě opětovně nasedl do auta, aby synovi pomohl s pátráním po Ali, protože podobné chování se jí nepodobalo. Byla spolehlivá a nikdy by z práce neodešla neznámo kam a ještě bez svých osobních věcí. Po příjezdu padl Rogerův pohled na vodní plochu bazénu, který byl v tuto chvíli zcela prázdný a jakmile vyhledal Tylera, domluvili se, že tentokrát projdou každé zákoutí areálu, protože sen místnosti proběhl ve spěchu a některé úplně vynechal. Bohužel na ně čekal nález, který obrátil její životy vzhůru nohama. Když otevřeli místnost, ve které se nacházela čerpadla, pohltila je vše obklopující tma. Roger tak nahmatal vypínať světlo. Místnost se náhle projasnila a světlo odhalilo nepořádek. Místnost byla zároveň odkladištěm všech možných náhradních dílů a nářadí, které bylo potřeba při běžné údržbě bazénu. Po chvíli chtěli oba odejít, když Roger přeci udělal pár kroků směrem do místnosti a z nového úlu spatřil lidskou nohu vyčnívající spod plachty. V tu chvíli se na místo okamžitě vrhnul a i když tušel, kdo se tam na zemi nehybně nachází, hlas v jeho hlavě mu našeptával, že to nemůže být jeho dcera. Stačil ale jediný pohled na zakrvácené tělo a dlouhé hnědé vlasy rozhozené kolem její hlavy, aby mu bylo jasné, že je zlé. Dívka ležela obličem dolů a když položil ruku na její záda, byla stále teplá, ale vše nasvědčovalo tomu, že pokud stále žije, balancuje na pokraji smrti. Okolo půl šesté odpoledne tak tísňová Lenka přijala hovor, kde Roger vylíčil, že zrovna nalezl svou dceru, kterou někdo napadl a na jeho podněty nereaguje. Když se ho dispečer zeptal, zda stále dýchá, odvětil, že to ve svém rozrušení nedokáže určit a tak jako první byla na místo vyslána záchranná služba. Po chvíli dispečer ve sluchátku uslyšel pláč zoufalého otce, který Ali prosil, aby se k němu vrátila. Na psychice ročroby nepřidal ani fakt, že nebohá dívka byla od pasu dolů svlečená. Sportovní podprsenku měla vyhrnutou a tričko omotané kolem krku. Zdravotníci, jakmile to bylo možné, naložili Ali do sanitky, ale po příjezdu do nemocnice byla prohlášena za mrtvou. Ve chvíli, kdy dorazila i policie, byl Roger s strážníky vyvedeni před areál bazénu, kde už na ně netrpělivě čekal zbytek rodiny Kempových a ale jen přítel. Policie oblast neprodleně zahradila policejní páskou a čekal je nelehký úkol. Místo činu měl na starosti přímo zástupce policejního náčelníka Craig Hill, který se později směrem k novinářům vyjádřil, cituji musím říct, že za mých 35 let zkušeností to byla pravděpodobně ta nejstrašnější věc, která se mohla komunitě jako je tato stát. Vraťme se ale do osudného dne. Major Craig Hill se pustil do sbírání stop v místnosti, kde byla dívka nalezena. Jeho prvotní poznatky ukazovaly na boj, který mezi obětí a útočníkem vypukl. Na zemi se nacházely ale jiné žabky, přitom každá z nich ležela na jiném konci místnosti, Všude možně se válely věci, které se zápasící dvojici připletly do cesty. Dále se na zemi nacházela vysypaná lékárnička, kterou někdo strhl ze zdi. Pozornost vyšetřovatelů upoutala hlavně otevřená tuba, která obsahovala antiseptickou mast, protože bylo evidentní, že ji někdo ten den použil. V nemocnici, kam byla Ali po útoku odvezena, proběhla pitva, kterou provedl doktor Michael Handler. Ten zjistil, že na jejím těle se nachází celá řada modřin, měla rozražený red, ulámané nechty a zlámané prsty na levé ruce. I když bylo zřejmé, že o život bojovala jako lvice, proti evidentně fyzicky silnějšímu útočníkovi neměla šanci. Dále měla Ali dvě ošklivé otevřené rány v zadní části hlavy. Doktor ohledně tohoto zranění v záznamech uvedl, že je vznikla buď vlivem pádu nebo za pomoci nějakého předmětu, kterým útočník byl. Osudné se jí ale stalo škrcení, kterému napovídaly stopy na jejím krku a stav jejich očí a rozhodně se nejednalo o rychlou smrt, protože dle prvotního odhadu trpěla déle než 15 minut. Bylo zřejmé, že si útočník tento akt užíval a úmyslně nechával dívku znovu a znovu nadechnout a doufat přežití mezi tím, kdy ji pomalu připravoval o život. Doktor následně odebral celou řadu vzorků z jejího těla v naději, že při tak urputném boji, který mezi dvojicí proběhl, najde útočníkovu DNA, která by ho mohla jednoznačně identifikovat. Zorky byly odebrány například i z dívčiných šatů, či ze zmíněné tuby s antiseptikem. Nic ale nenosvědčovalo tomu, že by byla před smrtí sexuálně napadena. Zatímco rodina truchlila nad ztrátou, ze které se již nikdy nedokázala plně vzpamatovat, ale jiní přátelé uspořádali triznu na její počest. Během následného pohřbu přišlo ali vzdát posledního 14 jedinců a zároveň s nimi i řada novinářů, kteří na pozůstalé nebrali ohledy a ze smrti pohledné dívky udělali senzaci. Vražda byla zajímavá i místem, kde se událo, protože se jednalo o klidnou čtvrť plnou bohatých jedinců a honosných staveb. Díky tomu vlivná místní komunita tlačila na policii, protože čtvrtý podobný čin nedělal dobré jméno a místní obyvatele měli strach o své životy a životy svých dětí. Nikdo nemohl tušit, zda se náhodou nejedná o sériového vraha, který se opět nechá pohltit svým chtíčem a zavraždí další nevinnou oběť. Postupně celou čtvrt zaplavily plakáty, které vyzývaly, aby se ozval kdokoliv, kdo by mohl o případu něco vědět, a většina místních spolupracovala s policií víc než ochotně, protože chtěla kempovým pomoci. A ti, co neměli ke smrti dívky co říct, se alespoň snažili všemožně zdrcenou rodinu podporovat, byt jen slovy útěchy. Kempovi se k tomuto životnímu období vyjádřili, že měli pocit, jako kdyby obyvatelé Lívudu přišli o své vlastní dítě, nejen dceru sousedů. Sousedé Kempových přistupovali k případu zodpovědně a nikdy neodmítli pomoc, když jí byla potřeba. Všichni chtěli vidět vraha pikat za tak odporný čin, kterého se dopustil. Jako jedna z posledních osob, která viděla dívku naživu, byl její přítel Phil, který se stal zprvu hlavním podezřelým v případu. Policie si Fila pozvala k výslechu, během kterého uvedl, že je poté, co opustil Ali se vydal do jiného veřejného bazénu, kde se nacházela jeho parta přátel, se kterými si rozhodl užít volné odpoledne. Když ho klábo se klábosení přestalo bavit, rozhodl se vydat domů, kde ho čekaly videohry. Dále zmínil, že se mu ale několikrát svěřila s tím, že ji opakovaně sledují zahradníci, kteří se pohybují v okolí bazénu. Muži na ní často zírali celé minuty a ani se nesnažili své pohledy skrývat. Jak jsme si již řekli, ale byla pohledná mladá žena, takže bylo logické, že probouzela fantazie v mnoha mužích. Z toho důvodu Phil trávil s Ali i většinu jejich směn, ale bohužel osudný den odešel, protože s tím Ali souhlasila. Phil během výslechu mluvil přímo čaře, neuhýbal pohledem a zdálo se, že jeho výpověď rozhodně není předem připravená báchorka. Dále také bez váhání souhlasil, že policii poskytne svůj vzorek DNA, aby ji mohla v laboratoři porovnat s DNA útočníka, pokud bude nalezena. Když na policii dorazil i Alain otec Roger, okamžitě domněnky vyšetřovatelů smetl ze stolu, protože si byl jistý, že by Phil nebyl něčeho podobného schopen. Dle Kempoví se jednalo o milého, inteligentního chlapce a hlavně starostlivého přítele. Dle Rogera on ani jeho žena nikdy nevyjádřili žádnou formu nesouhlasu s ceřeným výběrem partnera. Policisté nemohli než s panem Kempem souhlasit, protože zanedlouho nejenže potvrdili jeho alibi, ale ještě se doslechli, že krátce poté, co byla Ali odvezena z místa činu, dorazil vyděšený Fel do nemocnice v naději, že je Ali pouze zraněná, ne mrtvá. Při následném pohřbu se snažil být ale jiným rodičům a sourozencům oporou v tak těžké chvíli, i když i on pocitoval obrovský smutek. A nakonec to on vedl skupinu dobrovolníků, kteří v celé čtvrti vylepovali plakáty s žádostí o pomoc při vyřešení její násilné smrti podezírání Fila z vraždy přítelkyně nebyl jediný směr, kterým se vyšetřování ubíralo, protože policie měla nyní k dispozici náčrt neznámého muže. Jeho popis poskytli zahradníci, kterých se ale v den své smrti tolik bálo. Policie pracovníky vyslechla těsně počinu, když se stále nacházeli v okolí uzavřeného areálu. Muži uvedli, že si před areálem bazénu všimli jednoho podivína, který seděl ve svém béžovém pick značky Ford. Muže znali tří dřívěžka a věděli, že si několikrát předtím natáčel koupající se mladé dívky z křoví, které bazén obklopovalo. Když ho uviděli poprvé, vypadalo to jako kdyby u bazénu někoho vyhlížel, ale o chvíli později si všimli, že v rukou tří má videokameru. Vyšetřovatele muž okamžitě zaujal, takže dle popisu jednotlivých zahradníků byl sestaven jeho portrét. Mělo se jednat o muže světlé barvy pleti, okolo 30 let, s výškou okolo 180 cm štíhlé postavy s krátkými hnědými vlasy. V den vraždy měl na sobě modrou pracovní kombinézu a kšeltovku. Pro vyšetřovatele bylo nemilé překvapení, že někteří pracovníci, které zpovídali těsně po vraždě, se i přes jejich výzvu nikdy nedostavili k podrobnějšímu výslechu a některé se již nepodařilo znovu dohledat. Dotyční pravděpodobně nechtěli mít problémy se zákonem, přestože vyšetřovatelé potřebovali, aby se podívali na sestavený portrét vraha a eventuálně ho pomohli poupravit. V tomto případě bohužel policie selhala, protože si osudný den nepoznamenala všechna jména svědků a jen se spolehala na to, že dotyční uposlechnou výzvu a v co nejkratším čase se dostaví na policejní stanici. Policie také nechala prověřit výpis hovoru, které osudný den Ali uskutečnila a díky tomu zjistila, že krom svého partnera volala i jedné ze svých kamarádek Laurel Vine. Na základě těchto zjištění vyšetřovatelé dívku předvedli k výslechu na policejní stanici a vyzvali ji, aby jim popsala své vzpomínky. Lorel uvedla, že ji Ali volala okolo půl třetí odpoledne, protože chtěla, aby ji někdo dělal pozbytek směny společnost. Jelikož Lorel neměla nic lepšího na práci, zanedlouho nasedla do svého auta a vyjela směrem k bazénu. Dívka také naštěstí nezapomněla vylíčit příhodu s mužem, který ji před areálem mával. Vyšetřovatelé se tak začali domnívat, že se pravděpodobně jedná o stejného muže, kterého již popsali zahradníci. Vyšetřovatelé tak nyní tušili, kdy zhruba k vraždě došlo a předpokládali, že i kdyby Lorel šla dovnitř a ale nalezla, stejně by již nedokázala pomoci. Dívka byla nyní v šoku nejen ze smrti kamarádky, ale i z faktu, že pravděpodobný vrah se v jednu chvíli nacházel v její těsné blízkosti. Vyšetřovatelům tak nyní nezbývalo nic jiného, než se spoléhat na Lorel, která ale nedokázala poskytnout dostatečný popis muže, protože nebyl k dispozici kvalifikovaný kreslíř a portrét tak byl sestaven na počítači za pomoci přítomných policistů. Ve chvíli, kdy policie začínala být bezradná, přihlásila se jí výtvarnice Hemint, která do té doby sestavila již stovky skic podezřelých i obětí a v oboru patří mezi špičku. Ta případ od začátku sledovala a rozhodla se přiložit ruku k dílu, aby pomohla s vyšetřováním události, která ji skrz média zasáhla. Sedla si tak znovu z Laurel v pro ní příjemném prostředí a společnými silami dali dohromady reální obraz muže, který zprovodil ze světa Ali. Poté se dobrovolníci v čele s jejím přítelem Filem vrhli na roznos a vylepování dalších letáčků s aktualizovanou podobiznou útočníka a prozbou o pomoc při jeho dopadení a také s nabídkou odměny ve výši 25 000 dolarů, která se později vyšplhala na 50 tisíc dolarů. Letáčky se nacházely nejen v okolí ale na bydliště, ale i na univerzitě, kde studovala a v okolí Filovy univerzity. Phil se stal jednou z nejaktivnějších osob, která napomáhala s hledáním Ali na vraha a to i přes fakt, že byl zpočátku podezříván z jejich smrti. Policie sice nyní disponovala vzorkem DNA vraha, ale porovnání v databázích nepřineslo žádný výsledek. Policie se tak nyní zaměřila na sledování samotného areálu bazénu, protože někteří vrazy se na místo činu opakovaně vrací, aby si tak znovu a znovu mohli prožít zvrácené okamžiky, které vraždě předcházely. Vyšetřovatelé opakovaně procházeli výpovědi svědků z místa činu a také záznamy zasahujících policistů. A tehdy narazili na muže jménem tedy Hoover, který je zaujal, protože pasoval na vraha svým zevnějškem. Ten nakonec po krátkém přemlouvání s osobní schůzkou souhlasil a setkal se s vyšetřovateli osobně. Hoover vlastnil firmu, která se starala o údržbu bazénu v širokém okolí a ten den, kdy přišla Ali o život, byl poprvé objednaný i na místo činu. Když policie Hoovera požádala o vzorek DNA, souhlasil ale pod podmínkou, že se napřed ovšem poradí se svým právním zástupcem a poté policii opět kontaktuje ale k tomu nikdy nedošlo a jelikož policie neměla žádný důkaz, který by ho s vraždou spojoval, nezbývalo jí nic jiného, než trpělivě čekat. To, že mu vzorek DNA neposkytl, nebylo nic neobvyklého, protože občas se policie setkala s odmítnutím nejen z důvodu, že by byl dotyčný vinný, ale protože se obával vzorek poskytnout z důvodu, že by proti němu mohl být v budoucnu zneužit, nebo by se tak přišlo na jeho další zločiny, které s případem nesouvisely. Bohužel čím víc policie otálela, tím víc hrozilo nebezpečí, že vrah mladé studentky unikne spravedlnosti. Otec ale Roger se tak v tuto chvíli vyjádřil ve smyslu, že má pouze dvě možnosti. Buď se zavře za dveřmi svého domu, uzavře se před lidmi a bude se utápět ve smutku, nebo vyjde ven s lavou stečenou a začne bojovat za spravedlnost pro svou jedinou dceru. Roger Kem si zvolil druhou variantu a byl odhodlaný nenechat brutálního vraha vyhrát a nechat ho čin zopakovat na další nevinné dívce. Roger tak díky sponzorům dokázal navýšit odměnu za informace vedoucí k vrahovi z původních 25 tisíc dolarů na 50 tisíc dolarů. Doufal, že tato částka již bude pro někoho dost zajímavá na to, aby se dotyčný ozval, pokud by o vraždě ale něco věděl. Dále také tak dlouho volal a psal tvůrcům pořadu Americas Most Wanted, až je donutil, aby epizodu o jeho dceři odvysílali znovu. Mezitím přišel typ na muže, který byl nápadně podobný jedné z policejních skic. O dotyčném se šuškalo, že bývá agresivní, což dokazovaly jeho záznamy v trestním rejstříku. Jednalo se o 27-letého Jamesa Stradera, který byl zadržen v práci, která se nacházela pouhých 20 minut od místa činu. Strader byl zhruba stejně vysoký jako útočník, měl modré oči, blond vlasy a pracoval jako mechanik. Z příchodu policie byl evidentně značně rozladěný. Vyšetřovatelům tvrdil, že o vraždě nic neví a že osudný den byl v práci od nevidím do nevidím. Ti ho tak požádali, aby je odvedl za svým nadřízeným, který měl jeho slova potvrdit. Ten stridrovou výpověď odkýval a dokonce byl schopen si vybavit, na čem přesně jeho zaměstnanec ten den pracoval a že neměl šanci práci opustit, aniž by si toho on všiml. Policie tak byla opět na začátku a navíc neměla vzorky DNA od všech mužů, kteří se v den vraždy na místě činu pohybovali. Vyšetřovatelé tak začali uvažovat nad tím, že vrah mohl městem pouze projíždět a při té příležitosti útočit, protože si mohl být dobře vědom, že tak policie stíží jeho dopadení. Vyšetřovatele k tomu vedl i fakt, že ani přes vysokou nabízenou odměnu se nepřihlásil nikdo, kdo by doopravdy o případu něco věděl. Zlom přišel v únoru roku 2003, tedy dlouhých 8 měsíců po vraždě. Tehdy se v hlavních zprávách v Kansasu a Missouri objevila fotografie hledaného násilníka, který se podobal muži z policejního portrétu. Dotyčný byl obviněný ze sexuálního napadení několika žen, které i unášel. V jednom z případů se vloupal do domu své ex-přítelkyně v Grandru v Kansasu. Ženu sexuálně obtěžoval a poté ji za pomoci nože donutil, aby ho následovala do jeho automobilu a společně vyrazili směrem k nedalekému jezeru. Po cestě se násilník rozhodl udělat si krátkou přestávku a zaparkoval auto nedaleko opuštěného mobilního domu, do kterého se pokusil vloupat. Během svého počínání spatřil teprve 14-letou dívku, kterou přepadl a následně ji donutil nasednout do auta vedle jeho bývalé přítelkyně. Poté obě odvezl do svého přívěsu, donutil je jít dovnitř a pod pohruškou násilí se mu podvolit. Když bylo povšem, vyhodil je ze svého příbytku a dál se o jejich osud nezajímal. Vystrašené oběti se tak vydali hledat pomoc a následně vše ohlásili na policii. Nedlouho po jejich návštěvě se na jiné policejní stanici objevila další žena. Která uvedla, že ten samý muž přišel ke dveřím jejího domu a s milým úsměvem mi prosil o pomoc, protože se mu porouchalo auto a on si neměl jak zavolat odtahový vůz. Následně ženu požádal, zda by nebyla tak laskavá a neposkytla mu pevnou linku. Žena neváhala, rozhodla se mu v nouzi pomoci a vpustila ho dovnitř. Jenže ve chvíli, kdy se zavřely domovní dveře, byla za svou dobrotu odměněna peklem. Do té chvíle galantní muž vytáhl z kapsy nůž a pod pohruškou, že ženu zabije, si vynutil sexuální styk. Žena se modlila, aby už bylo po všem a dotyčný odešel, ale hrůzná chvíle ještě skončit neměla. Násilníky po aktu donutil nasednout do svého auta a odvezli ji z bydliště do Kansas City, kde se jí konečně naskytla příležitost a ona uprchla. Policii čekalo nemilé překvapení, protože násilník byl stotožněn jako James Craig Strader, tedy muž, kterého již policie měla v hledáčku v alejně případu, ale který díky svědectví jeho bývalého zaměstnavatele proklouzl mezi prsty. Policie tedy muže okamžitě zařadila na seznam hledaných osob, protože ten po její návštěvě na nic nečekal, zabalil si nejnutnější věci a zmizel z Lývůdu neznámokam. Když si policie strejdra konečně detailně proklepla, zjistila, že vlastní pickup, nápadně podobný tomu, který figuroval v alejně smrti. Ne 10. října roku 2003 policista z Richfieldu zaslechl hlášení, ve kterém se uvádělo, že muž Straderova popisu právě utekl z nedaleké čerpací stanice, poté co natankoval naftu v hodnotě 24 dolarů, za kterou nehodlal zaplatit. Policista začal objíždět blízké okolí v naději, že by na zloděje mohl natrefit a štěstí se na něj usmálo, protože zanedlouho zahlédl hledaného v zaparkovaném autě. Policista vystoupil z policejního vozu a vydal se k hledanému, aby na sebe upozornil, zaklepal na okénko na straně řidiče. Následně si postrejdrovi vyžádal doklady totožnosti a jeho jméno pro jistotu zadal do policejní databáze, aby si ověřil, co za člověka má momentálně před sebou. Policista tak zjistil, že je na muže před ním vydán zatykač, a tak ho okamžitě spoutal a odvezl do cely předběžného zadržení, kde si vyslechl obvinění ze sexuálního násilí, vloupání, únosu a krádeže. Jeho kauce byla stanovena na vysokou částku a to 250 tisíc dolarů z důvodu, že jeho trestní rejstřík byl víc než bohatý. Než byl v roce 1997 odsouzen za dva případy vloupání s přetěžujícími okolnostmi, měliž obtíže ze strážci zákona kvůli dalším drobným deliktům. Policie tak měla jedinečnou šanci získat jeho vzorek DNA, protože straider neustále opakoval, že žádnou Alikemp nezná a nikdy s ní nebyl v kontaktu. I když u výslechu neustále omílal to samé dokola, policie si byla jistá, že má svého vraha. Ale nejen policie v tuto chvíli slavila, protože informace o dopadení muže se rychle dostala ke kempovým a komunitě, která je obklopovala. Kempovi doufali, že je jejich noční mura u konce a oni budou moci jít k hrobu své dcery s vědomím, že ten, kdo ji připravil o život, piká za svůj zločin. Jenže všichni byli bohužel na omilu. I když je strader zavrženíhodný násilník, není vrah. DNA se neschodovala, ale i tak byl po zásluze potrestán za zmíněné zločiny, které prokazatelně spáchal. Od soudu si odnesl trest do životního vězení s možností podmínečného propuštění v roce 2080 a nyní se jedná o velmi problémového vězně. Jelikož si je dobře vědom toho, že již nemá co ztratit, je zapleten do celé řady přestupků proti zákonu, které se odehrávají přímo za zdmi věznice je například obviněn z krádeží a pašování kontrabandu, obchodování s ním, obchodování s tetováním, vyhrožování a opakovaného neoposlechnutí rozkazů. I když veřejnost pomalu ztrácela o případ zájem, protože ho nahradili aktuálnější případy, Roger Kemp se jako správný milující otec odmítl smířit s faktem, že nikdy nepohlédne do očí člověka, který ho připravil o dceru. Nyní se již nezadržitelně blížilo první výročí dívčina umrtí a Roger se rozhodl jednat. Obešel tak několik lidí, až se mu podařilo vyjednat billboard, ale na rozdíl od většiny podobných billboardů nezvolil jako hlavní symbol fotografii své dcery, ale portrét vraha a obrázek jeho pick -upu. Dále billboard obsahoval informaci o odměně ve výši 50 tisíc dolarů a také telefonní číslo, na které se mohla dotyčná osoba obrátit. Na nápad Rodgera přivedla jeho každodenní cesta do práce a z práce, když míjel reklamní billboardy na dálnici, kterou projížděl a to místo bylo opravdu vybrané dobře, protože nyní ho viděli i lidé, kteří nesledovali televizní pořad věnovaný hledaným vrahům byl situován tak, aby ho viděli jak řidiči, kteří v okolí místa činu bydleli, tak i řidiči, kteří městem projížděli, jako například řidiči nákladních vozů. Rodgerův nápad se nakonec ukázal jako klíčový k vyřešení případu, protože najednou se telefon netrhl a volali tisíce lidí se svými typy. Navíc, kdy se pronajímatel reklamní plochy dozvěděl, k jakému účelu byla využita, odmítl si od kempových nechat zaplatit byť jediný dolar. Po spoustě hovorů, které nikam nevedly, se na Kempovi usmálo štěstí a ozval se muž, který měl velmi zajímavý typ. Během telefonátu uvedl, že se setkal s mužem, který by mohl být o ním vrahem a nebyl to nikdo jiný než Teddy Hoover, muž, o kterém jsem se již zmiňovala. Tento jedinec se nacházel na místě činu v době, kdy policie spovídala svědky krátce poté, co dorazila. Právě tento muž byl jeden z těch, který neposkytl vzorek DNA k porovnání s vrahovou, která byla nalezena na tubě obsahující antiseptickou mast. Dalším ukazatelem v jeho neprospěch byl fakt, že se krátce po vraždě odstěhoval neznámo kam. Ani jeho známí a sousedé nedokázali vyšetřovatelům sdělit, kam se poděl. Podle části z nich se odstěhoval někam na Floridu, podle dalších do Vegas, ale všichni se shodli na tom, že skutečně řídil pick-up, který odpovídal popisu svědků. V roce 2004 policie obdržela další typ, který dovedl do Connecticutu. Na základě skici všímavý občan ohlásil, že velmi podobný muž je v jeho sousedství společně se svou přítelkyní. Tedy Hoover nyní vystupoval pod jménem Benjamin Appleby. Vyšetřovatelé z Kansasu tak neprodleně kontaktovali kolegy z Connecticutu a požádali je o pomoc vyřešením případu a zadržením potenciálního vraha Ali. Když policisté z Connecticutu zadali do systému jméno Benjamin Appleby, zjistili, že je na muže vydán zatykač z důvodu neslušného odhalování na veřejnosti, ohrožování mravní výchovy nezletilého a výtržnictví, ke kterému došlo v roce 1998. Netrvalo to dlouho a tedy Hoover, nebo také Benjamin Appleby, skončil v poutech. Během zatčení se pak přiznal, že jméno Teddy Hoover patřilo jeho příteli, který již před dlouhými lety zemřel. Jak se plnil jeho trestní rejstřík, napadla ho spásná myšlenka, že by se jméno mohl vypůjčit, aby nikdo nepřišel na jeho kriminální minulost. Nyní neměl Appleby na výběr a již musel poskytnout svůj vzorek DNA. Policie měla konečně volné ruce a mohla na základě povolení k prohlídce prohledat i jeho nové bydliště. Appleby sice ještě naposledy zkusil chabě zaprotestovat kvůli vzorku DNA, ale vyšetřovatelé ho rychle umlčeli s tím, že pokud jim ho nedá dobrovolně, zajistí si povolení tak jako tak. Appleby se tak zeptal, zda mu může být předělen právní zástupce, s čímž policie samozřejmě souhlasila, ale stejně na něj zkusila fintu, kdy mu řekla, zda by si před jeho příjezdem nemohl promluvit s dalšími vyšetřovateli o nesouvisející události s obviněními, která jsou proti němu vznesena na území Connecticutu překvapení přítomný souhlasil a tak vešli policisté z Kansasu, kteří obratem dorazili poté, co se dozvěděli, že byl jejich podezřelý konečně zatčen. Zeptali se ho na rovinu, zda jim poví něco k vraždě Ali Kemp a Appleby uvedl, že o její vraždě chtěl mluvit tak jako tak, aby upřesnil některé zavádějící informace. Policistům vysvětlil, že její smrt byla důvodem, proč ve spěchu opustil Kansas a musel opětovně začít žít pod svým skutečným jménem, ale popřel, že by kdy vůbec vkročil do areálu bazénu. Údajně se bál, že až policie vypátrá jeho minulost pod jeho pravým jménem, bude jasným adeptem navraha, aniž by něco provedl jeho smule osudný den figurovalo jméno tedy Hoover v návštěvní knize bazénu a také v záznamech jednoho z policistů. Během výslechu, kdy Benjamin stále opakoval, že nemá s vraždou nic společného, si policisté rozložili před ním na stůl stohy papírů, kde byla jeho policejní skica a různé další informace. Některé z toho s případem vůbec nesouvisely, ale měli vraha zastrašit, aby propadl panice a nabil dojmu, že lhát nemá cenu, protože policie má dostatek důkazů na to, aby případ uzavřela i bez jeho přiznání a tato taktika byla trefou do černého. Nátlak trval dlouhou hodinu, kdy Appleby mu ukazovali nákres pick-upu a také mu řekli, že mají registrační značku, což nebyla tak úplně pravda. Jak vyšetřovatelé předpokládali, Appleby psychický nátlak nevydržel a přiznal se, že lhal o tom, že v bazénu nebyl a uvedl, že pracoval ten den na údržbě bazénu v naději, že dostane od majitele stálou zakázku. Dále uvedl, že Ali zahlédl při příchodu a připadala mu moc hezká. U výslechu se nakonec rozbrečel a vypověděl, že se s dívkou snažil flirtovat, když ho dovedla do technické místnosti v zázemí bazénu. Ona ale jeho snahu arrogantně přehlížela a veškeré jeho narážky ignorovala. Když chtěla Ali odejít, zablokoval jí jedinou únikovou cestu z temné místnosti bez oken. Následně se na ní vrhnul a začal ji osahávat. Jeliko si ale nehodlala nic podobného nechat líbit, udeřila ho pěstí do oblečeje v naději, že ho tím zaměstná natolik, že se jí povede proklouznout ven a najít pomoc. Bohužel rána do obličeje nebyla zrovna nejšťastnější řešení, protože útočníka rozuřila do nepříčetnosti. Appleby ale nedokázal odpustit, že si dovolila dotknout se jak jeho samotného, tak jeho ješitnosti. Následně s ní mrštil o zem a začali se prát, dokud potičku neukončil ranami do její hlavy. To, že ji trýznil škrcením, si údajně nepamatuje a od chvíle, kdy ji začal být, má výpadek paměti. Na druhou stranu uvedl, že na základě předložených důkazů mu něco v hlavě našeptává, že ji doopravdy škrtil, ale netuší čím a hlavně proč to udělal. Údajně ji poté chtěl sexuálně napadnout, ale pohled na zraněnou dívku ho nedokázal vzrušit, přestože se již několikrát omílanou antiseptickou mast pokusil použít na místo lubrikačního gelu. Když Ali, která ležela v tratolišti krve, opouštěl, údajně mu přišlo, že slyší její dech, a tak přes ní přehodil plachtu, aby na první pohled nebylo vidět, že je vyslečená. Údajně si myslel, že ji nezabil, ale pouze zranil a že ji jistě najde někdo, kdo jí pomůže. Tomu ale věří jen málo kdo. Většina osob zainteresovaných případů, včetně soudního lékaře, věří domněnce, že když zjistil, že by dívka mohla být stále naživu, vrátil se, aby její osud definitivně spečetil a zlikvidoval tak důležitého světka. Na jeho chladnokrevnou povahu ukazuje, že poté, co v rychlosti bazén opustil a vyšel před areál, klidně s úsměvem nartech rtech mával na alijinu kamarádku, která se snažila dívku za pomoci troubení vylákat ven. Dalším důkazem toho, že si měl vraždu užívat, byl fakt, že se vrátil na místo činu, jakmile zjistil, že dorazila policie, aby tak mohl sledovat dění z první ruky. Po jeho převozu zpět do Kansasu byla na policejní stanici předvolána Alina kamarádka Lorel, která měla za úkol identifikovat vraha mezi dalšími muži. Ta neměla problém ukázat prstem přímo na Applebeeho, jehož podobizna se jí vryla hluboko do mysli. Policie byla s průběhem vyšetřování spokojená a doufala, že nyní se Appleby pod tíhou důkazů oficiálně dozná ze svých zločinů, aby tak ušetřil rodinu oběti soudního procesu. Ale on, přestože zpočátku souhlasil, nakonec vinu přiznat odmítl. Soud tak proběhl dne 5. prosince roku 2005 a on byl shledán vinným z vraždy prvního stupně a odsouzen na 50 let odnětí svobody bez možnosti podmínečného propuštění. K trestu se mu pak přičetli další roky za pokus o znásilnění Ali. Roger Kemp se později vyjádřil, že nevěří Applebyho báchorkám, které zazněly před soudem. Appleby se hájil tím, že jeho mysl zatměl neovladatelný vztek, který byl následkem jeho psychických problémů. Roger na to konto prohlásil, že si je jistý tím, že ale chtěl zabít od první chvíle, kdy ji uviděl, a že si akt vraždy užíval. Appleby se ale nehodl smířit s faktem, že by měl ve vězení pravděpodobně zemřít nebo ho opustit jako stařec nad hrobem. Od roku 2019 se snaží napadnout rozhodnutí soudu, protože byl odsouzen dvakrát za jeden a ten samý zločin, což je v rozporu s klauzolí o dvojím trestu. Myšleno je tím, že byl zvlášť odsouzen za vraždu a zvlášť za pokus o znásilnění jedné a té samé dívky, přestože ono sexuální napadení bylo součástí vraždy. Další součást jeho obrany je fakt, že mu byla diagnostikována paranoidní schizofrenie a interminentní výbušná porucha, která je charakteristická výbuchy hněvu, které jsou nepřiměřené dané situaci. Impulzivní agrese tak není předem promyšlená a je definována nepřiměřenou reakcí postiženého na jakoukoliv provokaci, a to jak tu skutečnou, tak i tu domělou. Navíc se projevuje častěji u mužů než u žen. Dle Applebyho, na místo, aby byly jeho duševní problémy součástí obhajoby, obrátili se proti němu a stali se přitěžující okolností. K řízení se tak dostavil doktor David Hugh, který potvrdil jeho slova a uvedl, že Ali mohla v Applebeam nechtěně zapálit pomyslný doutnák, který zapříčinil její smrt a že se skutečně nemuselo jednat o předem promyšlenou vraždu. Appleby také tentokrát vytáhl na světlo své dětství, ke kterému uvedl, že od raného věku byl vystaven násilí, zneužívání, návykovým látkám a nakonec byl rodiči opuštěn, když byl stále dítětem. Jeho námitky byly ale umlčeny, protože dle žalobců jsou neopodstatněné a zákon stojí na jejich straně. Dále také uvedli, že nelze zamést pod stůl fakt, že zločin byl dle nich předem promyšlený, což má dokazovat velké množství zranění, která byla na oběti nalezena, její opakované škrcení a také to, že se vrah vrátil na místo činu a klidně se nechal spovídat vyšetřovateli a tvářil se, jako kdyby se vůbec nic nestalo. Dále nesouhlasili s tvrzením, že Applebyho psychické problémy a návaly steku měly vliv na jeho čin a tak bylo jeho odvolání zamítnuto. Nejvyšší soud ale oproti tomu uznal, že se jedná o mnohonásobné odsouzení a roky navíc za pokus o znásilnění mu byly zrušeny. Stále mu ale zbývá zmíněných 50 let odnětí svobody za vraždu. O podmínečné propuštění tak může Applebee požádat až v roce 2055, ale i tak je rozhodnu se nevzdat a pokračovat ve svém snažení o zmírnění trestu, který je dle něj neadekvátní, kdy se zohlední jeho psychický stav. Jeho počínání děsí zbytek rodiny Kempových, protože si nedokáží představit, že by se tento jedinec znovu podíval na svobodu a dostal by tak příležitost zavraždit další dívku a zničit život další rodině. Dodnes je případ Ali Kemp jeden z nejznámějších na území Kansasu a většina obyvatel státu si při zmínce Ali na jména dokáže vybavit podrobnosti. Rodina Kempových se svůj zármutek rozhodla proměnit v dobré skutky a založila nadaci s názvem Take Foundation. Jedná se o projekt, který ženy učí sebeobranu, aby se dokázali v podobné situaci jako byla Ali ubránit. Veškeré kurzy pod záštitou této organizace jsou zcela zdarma a tak dostupné všem zájemkyním. Roger v jednom z rozhovorů uvedl, že postupem let sleduje, že stoupá počet napadení žen a on a jeho rodina se proti tomuto trendu rozhodli aktivně bojovat. Na první lekce se přihlásilo pouhých 12 žen, ale za roky, co je organizace v provozu, lekcemi již prošly tisíce žen a dívek napříč spojenými státy. Roger Kemp se ke svému životnímu projektu vyjádřil, cituji. Jestli tam venku pomůžeme zachránit jeden jediný život, je mi jedno, kolik celý projekt stál peněz a úsilí, protože to stálo za to. Roger Kemp nakonec opustil tento svět ve věku 77 let v roce 2022, ale s pocitem, že jeho život byl pro společnost přínosný. Rogerovi skutky ocenil v roce 2011 i samotný prezident Spojených států Barack Obama, který muži udělal medaily a během slavnostního předávání mu řekl, cituji, Rogere, tvůj příběh mnou rezonoval, protože mám také dcery. Komunita, ve které se ale narodila, na dívku nikdy nezapomněla, proto její v místním parku věnována socha a mramorová lavice, na které jsou vedeta slova o její představě opravdového přítele, která napsala v pouhých 14 letech. Cituji úryvek. Skutečný přítel poslouchá, co říkáte. Když je život těžký a cíle se zdají být daleko, pak si uvědomíte, kdo je váš skutečný přítel. Děkuji za pozornost u dnešního případu a na závěr si dovolím navázat v pozitivnějším duchu a sice pozdě, ale přeci vám popřát jen to nejlepší v roce 2024. Budu se na vás těšit u dalších případů. Vaše krymiska. thank you